Tak jo, přátelé, je to tady. Zazvonil zvonec a pohádkám o čistý elektromobilitě v Evropě je konec. Takže já to tady balím. No i když na druhou stranu se říkám, možná by nebylo špatný se na to trošičku víc podívat do hloubky, protože, jak se říká, ďábel je schovaný v detailech. Takže jdeme na to. Nezapomeňte, že od nového roku se přesouvají streamy na pondělí 20.00. Uvidíme se tam. Samozřejmě reaguju na článek, který jste mi začali posílat. Zazvonil zvonec a pohádkám o čisté elektromobilitě je konec. No nejdříve se podívejme teda, odkud výtrvané. Pan Milan Smutný je přispěvatel tady do realistický energetický ekologie. A když se tady podíváme na minulost, tak tady máme e, nejvyšší ruské automobilky, Avtovaz Lada. Živý, měslo, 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 měslo. Chtěl bych upozornit, že Rusko je největší benzínka na světě a e, je velmi zajímavý, že Takový český konzervativci, jako například pan profesor Klaus, kterýho jsem velmi uznával ve své době, tak se nám trošičku v poslední době začal orientovat na anti-green a, a všechno anti, a velmi zajímavě ale bere tady věci od Putina a financovaný z Ruska. Z čeho vlastně ten článek čerpá. Jo? Čerpá, odkazuje se tady na tenhle ten článek na Bildu nebo, nebo nové korone Zeitung, což mimochodem teda je taková první věc, že napsat článek, který odkazuje na něco, co je za čili tím pádem drtivá většina lidí si to prostě nerozklikne, ne, nepůjde do detailu ještě ke všemu v Němčině, tak samozřejmě to taky o něčem svědčí. A rozhodnutí poslanců Evropského parlamentu přicházelo překvapivě zjištění, že komise zjistila, že vlastně elektromobily jsou jako špinavý, protože začaly započítávat celý ten cyklus výrobní. že teda tím pádem, že jsou tady země třeba, který mají většinu výroby elektřiny z uhlí a plynu, e, předpokládá třeba Polsko 70%, Česká republika polovina, to už přátelé není většina teda mimochodem, e, to je polovina a dokonce i tady zelený Německo 40%, no to znamená, že 60%, takže více než polovinu má zelenou, to je jenom takový jako samozřejmě, jak se to napíše, ale k tomu všemu se dostanem. Takže tady k těm těm prvním tvrzením. Já bych začal tím, že dneska už máte neuvěřitelný nástroje, jako třeba zdarma nástroj tady Copilot od Microsoftu, který vám umí s takovými věcmi pomoct. To znamená, tady se ho zeptáte, prosím, dohledej mi informace o nově zavedeném rozhodnutí Evropské komise, jo, bla, bla, bla. A on vám prohledá celý internet, udělá vám z toho výcud, který krásně tady ozdrojuje. Takže vy se můžete potom podívat na ty jednotlivé články, z kterých on vychází. Takže za vás udělá obrovskou spoustu práce. Jo? Takže tohle to jsme udělali. A teď je tady vidět, že Evropská komise prostě se začala koukat na, tu celou, na ten celý životní cyklus, což je určitě dobře, to je určitě dobře se koukat na celý životní cyklus vozidla, včetně baterií a tak dále. A vychází z toho, že je tady nějaký jako ten nulový bod po nějakých 24 tisících kilometrech. No, to je docela zvláštní, protože tady se dostáváme do situace, že tady je studie, která říká, že v České republice to je 150 tisíc až 200 tisíc kilometrů, kdy je ten bod, kdy se vlastně jakoby zaplatí v úzovkách ta výroba toho elektromobilu. Tak tady máme první takový zajímavý, zajímavý, rozpor. Každopádně, co je s tím spojený, je nepříjemná zkušenost nebo nepříjemná věc, že v Německu budou velký problémy teď s hybridama, protože ty tam byly hodně propagovaný jakože zelený a tady se najednou ukazuje, samozřejmě, když se sečtou tyhle ty věci a hlavně, kdy ta tohleto usnesení vlastně říká, že se musí počítat reálné spotřeby, což právě u hybridů jsou daleko větší ty spotřeby, než jenom u spalováků, nebo, nebo než jako u bateriového vozu. Mimochodem, to s umělou inteligencí, tak když byste chtěli do toho prohloubit víc dohloubky, tak můžete na můj Patreon, kde tady mám celý seriál o umělý inteligenci AI Univerzita, kde se tomu věnuju velmi dohloubky, takže pokud mě jako zajímalo, můžete sem zavítat. Tady zrovna, co se týká vlastně těch hybridů, tak tady bych chtěl ukázat Roman Weissner, což je mimochodem můj patron, se kterým jsem teď mu pomáhal koupit Teslu. Tak tady krásně ukázal, že ho překvapilo, že nejnovější čísla od Škodovky vlastně ukazují, že ten hybrid od Škodovky má 25,7 kWh baterku, a ujede na to 100 kilometrů, což je, přátelé, v podstatě polovička toho, co ujede třeba Tesla Model 3. Jo? A všimněme si, že váha toho auta je vyšší než váha Tesly. Jo? To znamená Tesla Model 3 hmotnost 1,76. To znamená to, co je taky jako dost často zmiňovaný, že elektromobily jsou těžké nikam nedojedou a podobně, tak tady si všimněte, že máme tady dojezd 513 km a váha je nižší než u toho Superbu, takže tady se nám ukazuje to, že opravdu ty hybridy nedávají smysl v přímý ukázce a teď to bude ještě akcentovaný vlastně tou Evropskou unii. Teď se teda podíváme na to, že tady je tvrzení vlastně o tom energetickém mixu. Za prvé, na to jsou dneska už služby a samozřejmě my všechny tyhle ty věci, které tady ukazujeme, tak vám dáme dolů do, do odkazu videa, to znamená, abyste, abyste to mohli najít. Takže tady, tady, máte v reálném čase ukázku, odkud se bere elektřina a kam se dodává. Takže tady krásně vidíte, jak z České republiky nám tady odtejká všema směry elektřina. To je jenom jako ký malý připomenutí k tomu, kde se všechny ty elektromobily budou nabíjet, když vlastně my tu elektřinu pořád jenom prodáváme. Nicméně všimněte si, aktuální mix, teda low carbon, je 48%, to znamená něco málo nad 50%. Je aktuálně, teďkon v České republice a máme vlastně březen, že jo, půlku března. Německo aktuálně taky na tom je podobně, 48%. Francie třeba 89%, to zmíněné Holandsko 45%, tady třeba naopak vlastně. Norsko, Finsko a tyhle ty, tak vidíte, že ty jsou, ty jsou, velmi zelený. Samozřejmě úplně se to změní potom, jakmile začnou být ty hezčí měsíce. Jo? A tady bych zase jenom jako... Ano, v zimě je to horší s tou, s tou zelenou energií, ale jako 9 měsíců v roce je to lepší. Jo? Kdež to když máte spalovák, tak ten spaluje každý měsíc úplně stejně a spálí tu ropu, která jde vlastně do, do vzduchu a jenom nám to tady uškodí a je to celý rok stejný. Tady v našich podmínkách 6 měsíců, 9 měsíců v roce můžeme jezdit bez toho, aniž by jsme cokoliv jako umazali. Jo? Takže to je jako další věc, co je potřeba si uvědomit. Tady máme hezkou studii, která vlastně říká, že 145 zemí na světě je schopných existovat pouze z větru, vody a soláru. Tady je legenda, já jsem to nechal vlastně zpracovat jako takový výcud z toho, to znamená, uvažují tady přečerpávací vodní elektrárny, uložiště baterií, a vychází z toho, že některé země výjdou pouze třeba z vody, což je zrovna příklad toho Norska a jiné země budou potřebovat třeba kombinaci baterek plus třeba tohle to jsou vlastně dlouhé stráně. Jo? Takže uh, to je k tomuhle. Jinak uh, tady je zase ukázka, tohle jsou reální data z Austrálie, kde se ukazuje, Tohle červený, tak to je právě to, kdy se vybíjely baterky, to znamená, tady by to potřebovalo vlastně mít více baterek a ten člověk vlastně, co dělal, co má k dispozici všechny tyhle ty data, to je ten David, tak vypočítal, že v tuhle tu chvíli by stačilo na celou Austrálii 5 hodin úložiště, který vydrží pět hodin, který má výkon 24 GW a úložiště vejde se do něj kapacita 120 GW hodin. Jo. Což, přátelé, v dnešní době je v podstatě jedna továrna Tesly, která vyrábí automobily, nějakých půl milionu půl milionu ročně automobilů, tak zhruba něco takového vlastně je, je jako ekvivalent. Takže, aby jsme se jenom udělali představu, že to není nic, co je jako naprosto nedosažitelný. Jo? To prostě ty, ty bateriové e, e, fabriky jsou už dneska a samozřejmě e, se čím dál víc stavějí. Další věc, co je strašně důležitá si uvědomit, kterou spousta lidí si neuvědomuje, je to, že tady máme zase graf, který ukazuje to zelený je světlo, to zná sluníčko, to modrý to je vítr. Takže tady krásně vidíte, že v době ve měsících, kdy moc nesvítí, to zná to jsou ty zimní měsíce, tak ale zase fouká. Jo, a zase v obráceně, v létě nám hodně svítí, ale zase tolik nefouká. Všim, jako uvědomte si, když je jako opravdu horký den, tak jak se říká, že se vzduch ani nepohne. Jo? Tak tohle je jenom zase ukázka z reálných dat. Všim, mimochodem, všimněte si, jak, jak neustále se navyšuje jo? Ten, ten poměr. Tohle jsou reální data z České republiky teďkon z března a všimněte si, že už teď v březnu začíná díky tomu, jak se nám tady ty udržitelné energie rozšiřují, jak se udržuje foto, rozšiřuje fotovoltaika, tak se začínáme dostávat do toho, že začínají být záporné ceny energií na burze. To znamená, každý, kdo obchoduje na spotu a takových lidí bude víc, a každý, kdo bude mít nebo má fotovoltaiku, tak dříve či později přejde na, na spotový trh právě kvůli tomu, aby mohl s tou energií obchodovat. A co se potom stane, velmi jednoduchá věc. Volná ruka trhu zabezpečí, že ty lidi, kteří tohle budou mít, tak buď to budou mít elektromobil nebo bateriový úložiště doma, do kterého tu energii v tuhle tu dobu, kdy bude záporná, budou ukládat. To znamená, že oni budou mít naprostý paradox, že budou jezdit a ještě jim za to někdo bude platit. To znamená, že uloží energii do svého vozu a budou na ní jezdit, ale dostanou za ní zaplaceno. Jo, A to je proto, že ten energetický trh funguje na tom, že, mus, že v ideálním případě musí být vybalancovaný, to znamená, když té energie je nedostatek, tak ta cena roste a tím pádem nutí vlastně ty spotřebitele eh, tu spotřebu utlumit. Naopak, když eh, ta spotřeba není, tak vlastně se jako motivuje tou nižší cenou, která dokonce až může jít do záporu aby vlastně to opravdu donutilo ekonomicky, donutilo ty lidi k té spotřebě. A tyhle ty věci se e, začínají masivně rozšiřovat. Dneska už jsou chytrý domácnosti, který umějí začít v tu dobu třeba prát, mejt e, a podobné věci. Nastartují se procesy ohřívání bazénu a tak dále. A tohle to všechno, vlastně to je ta budoucnost. Jo? Vědomte Uvědomte si, že elektromobil má v sobě bateriové úložiště, který je typicky 5 až 7 rodinných domů. To znamená, to, co máte u rodinného domu, jako úložiště k fotovoltaice, je kolem 10 kWh. Typický elektromobily mají 50, 70 i více kWh v sobě energie. To znamená, jsou to obrovské úložiště přesně na tohleto. Pak taky nezapomenout, že ty fotovoltaické panely nejsou dneska jenom na barákách, jenom na, na to, že by nám zabírali naši úrodnou půdu, ale naopak jsou velmi chytrý systémy, jako je tohle, tomu se říká agrofotovoltaika, to znamená, to jsou fotovoltaické panely na stojáka, který směřují na východ a západ, takže tím pádem po celý den, vlastně kromě poledne, jako sbírají energii a takhle se vlastně vložejí mezi e, ty pole, kde se tam krásně vejde, e, vejde, technika a zároveň to i trošku brání větru, aby, aby vlastně odfukoval e, tu drahou e, úrodnou půdu a podobně věci a dává to i stín vlastně potom třeba v, v určitém době to dává stín těm květinám, což je pro ně přirozenější, takže Paradoxně to má daleko větší výnosnost takovýhle pole, než, než pole, který nemá tohleto nainstalovaný. No a v neposlední řadě je potřeba si zase uvědomit, že ty instalace těch solárních panelů rostou obrovským tempem a tady bych se zase vrátil k tomu článku, kde je tady napsáno v elektromobilitě a další to je výroba z Číny, kde mají nízký mzdy a energii převážně z uhlí. Tak, takže teď se podíváme na tu energii převážně z uhlí. Podívejte se na ten nárůst červená, je Čína, prosím vážení přátelé, jo? a všimněte si na ty obrovský nárůsty, jo? druhá je Evropa. To Za tohle to jsou světové instalace celosvětově fotovoltaických panelů ročně. To znamená, že v Číně 200 gigawatt hodin za jeden rok. No, zřejmě slušný oddíl, no. Tady minulé to bylo 100 hodin, to znamená, to je naprostá exponenciální křivka, kde to roste obrovským tempem a celá Čína přechází vlastně aktivně na zelené energie. No a teď se dostaneme na to srovnání, vlastně tady to, že ujedeme strašně moc kilometrů, než se vlastně vrátí zpátky, než se zaplatí než se zaplatí ty emise. Tady bych rád ukázal té se studie Visual Capitalist, kde ukazují, že elektrické vozidla, hybridy, spalováky, jeho výroba baterie, kolik to spotřebuje tun CO2, výroba vozidla. A tady máme potom Výrobu paliva v úzovkách, to znamená, že kolik vlastně je tam spotřeba toho paliva za ten životní cyklus těch CO2, protože právě, že něco stojí i ty fotovoltaické panely vyrobit, případně ta energie. A pak tady máme celkový výsledek, a vidíte, že spalováky jsou na tom prostě nejhůř elektromobily jsou na tom logicky nejlíp jo, z pohledu té spotřeby. Ale důležitý je, že tady se bavíme jenom o CO2. Spalováky mají daleko víc emisí takových těch drobných částic, které potom jsou rakovinotvorné a tak dále. Tady máme ukázku z Tesla Impact Reportu, který Tesla dělá každý rok právě pro ty účely, aby demystifikovala tyhle ty mylné představy. A tady ukazují emis, emise elektromobilů CO2 oproti spalováku. to zelený je elektromobil, to šedivý je spalovák. A tady vidíme, že výrobní emise jsou větší než ten spalovák, ale pak tady máme tohleto je používání a vidíme, že vlastně už po třech, dvou a půl, třech letech vlastně je tady zlom, kdy už se vyplatí vlastně ten elektromobil oproti tomu spalováku. Možná taková připomínka, vlastně veškerý superchargery Tesly běžejí na udržitelnou energii, takže opět i v tankování je zelený. A teď se podíváme na ty jednotlivé auta na Evropu. Takže tady máme průměrný emise. Vidíme Tesla model 3Y, jaký mají CO2 emise. Tady vidíme osobní použití, pokud to používáte ze soláru. Tady je osobní použití, pokud to nabíjíte z gridu. A tady je průměrný spalovák. A důležitý je si ukázat, tohle je průměr Evropy, a tohle to je Rakousko, jo, který je jedno ze zelenějších. Samozřejmě Norsko by bylo ještě úplně jinde. Jo. A tady vidíte, že to je jenom o něco málo jako horší to osobní používání při nabíjení z gridu, protože Rakousko má hodně té energie vlastně z hydro, z, z těch vodních elektráren. Pak bych tady ještě připomněl to, že samozřejmě Tesla taky pracuje na tom, aby ty fabriky byly co nejekologičtější, takže snižuje spotřebu vody, recykluje vlastně tu vodu, samozřejmě využívá fotovoltaický solární panely. No a potom tady máme kalkulátor, který je přímo pro Českou republiku, kde jsme zadali tady Bavorák, série 3, Tesla, Model 3, to znamená, to jsou kompatibilní vozidla v České republice, to znamená, počítá to s tím naším gridem. Tady vidíme, tady zadáme 500 tisíc kilometrů, tady vidíme potom ten výsledek, to znamená, že vidíte tu obrovskou žlutou, žlutou stopu, to je právě to používání toho automobilu, toho, toho spalováku, kdežto tady ten elektromobil je na tom výrazně lépe. Konkrétně ten bod zlomu si všimněte, že v České republice, v republice je nějakých 37 tisíc kilometrů. Po nějakých 37 tisících kilometrech dojde k tomu protnutí a už jste vlastně zelenější. A tady bych zase znova jenom upozornil a vrátil se zpátky tady k tomuhle slajdu. Uvědomme si, že všechny tyhle ty studie, co se dělají, tak se dělají na současný stav, na tento stav té energetické infrastruktury. Ale podívejte se na tenhle ten graf. Ten nám říká, že do budoucna ty všechny elektromobily budou jenom zelenější a zelenější. Kdežto ty spalováky naopak, díky tomu, že tam dochází k degradaci, že dochází k ničení těch interních materiálů, že tam vlastně dochází k větší emisím a tohle, tak naopak ty jsou používáním čím dál horší a horší. Tady mimochodem je celý odstavec, který se věnuje pošpinění ty fonden lénový, takže to tady, to tady, vynecháme. Jedna z věcí je taky důležitá, která je strašně dobrá, kterou tato studie dokázala, je to, že vodík je vlastně naprostý nesmysl. A teď budou mít všichni, kdo se vrhli do vodíku obrovský problémy, protože tato studie naprosto jasně dává obrovský CO2 zatížení pro šedej vodík, kterýho jsou dneska 95% vodíku na země kouly. Takže tím pádem jako obrovský zatížení pro všechny tyhle ty vodíkové projekty a bude to obrovský problém pro, pro tyhle ty vodíkové koncerny. Další věc, která v článku zaznívá, je to, co s těma baterkama. Takže tady bych rád upozornil, že existuje terminus technikus, který se jmenuje Second Life, to znamená druhý životní druhý život baterím z Elektromobilů a je to proto, protože ty baterie po tom, co dojedou v těch elektromobilech, tak to neznamená, že jsou na vyhození, to jenom znamená, že ztratili takovou svoji tuhost, to znamená tu akceleraci jako z nuly, ale jinak pro například použití u fotovoltaického elektrárny jsou plně dostačující ještě několik i třeba desítek let. Nicméně další věc, která je s tím potom dál spojená, je recyklace, která tam taky byla zmíněna, že recyklace nefunguje že to neumíme a podobně, což jako nemůže být dál od pravdy. Existuje spousta firm, které se zabývají recyklací, už jenom proto, že při výrobě nových baterií je běžný, když třeba rozjíždíte výrobu, tak můžete být ze za začátku třeba až na 70% zmetkovosti, pak se dostanete na 50% zmetkovosti a i ty nejlepší výrobny baterií jsou třeba někde kolem 20% zmetkovosti vlastně výroby. To znamená, že snad si pro Boha nemyslí někdo, kdo může mít vůbec aspoň základní rozum že by si myslel, že ty drahý materiály se házejí hážou do koše. A nalejte to pivo z okem, podívejte se, jak vypadá. Samozřejmě, že ty firmy to využívají a existuje spousty firm už dneska, který dělají aktivně recyklace. A je to proto, že je to výhodnější, je to ekonomicky výhodnější, protože na ty drahý kovy můžete mít až třeba jedna kustu, Jo, musíte vytěžit 100 tun hlíny, abyste z toho měli jednu tunu materiálu. To znamená, to jsou obrovský náklady. Oproti tomu, když vlastně recyklujete baterii, tak jste pohybujete téměř vlastně v jednak jedný, co se týče hmotnosti. Tady mimochodem zase byla tam zmínka v tom, v tom, článku o tom, že nám tady západ bude posílat ty elektromobily, aby tady u nás chnili, aby my jsme si vyřešili ty problémy, kam s těma baterkama. Tady vidíte, že to nemůže být dále od pravdy. Jo? Nejvíce recyklačních kapacit je v Číně, potom je Amerika, Evropa a ty kapacity se neustále zvedají. A je předpoklad, že někdy kolem roku 2035 se dostaneme do situace, kdy už vlastně budeme moct začít postupně přestávat těžit ty materiály úplně a dostaneme se vlastně do zacyklené ekonomiky, kdy budeme využívat ty staré technologie. To je Absolutní kontrast oproti ropě, která se neustále jenom spotřebovává a pálí do kosmu. Pálí se nám do ozduší že jo, a znečišťuje nám, nám tady všechno. A nikdy už ji nejsme schopni znovu využít. Takže naopak, tohle je vlastně jednoznačně recyklační ekonomika. To, co je tam zmíněné, je, že dneska vlastně těm uh, elektromobilům a těm baterkám vede Čína. To je pravda. Tady si nechali ten západ totálně ujet vlak. A vlastně, když se podíváte, tak největší firmy jsou z Asie. To znamená, Cattle BYD dominují tomu trhu, to je Čína. Pak tady máme LG, Samsung, SK, to je uh, Korea. Pak tady máme Panasonic, to je Japonsko a zbytek už potom jenom zase Čína, takže jenom 8% jsou ostatní trhy. Takže ano, je tady velký problém, že dneska ty technologie jsou naprosto téměř z 90% závislí vlastně na Ázii, nebo z 90% ne téměř. A tady bych chtěl jenom zase podotknout, že na, v Americe udělali program, který se jmenuje IRA, což je program na vylepšení právě situace nastalý s, s výrobou právě baterií a nejenom to, ale i čipů a podobně. A udělali vlastně zákon, který podporuje investice a spousty firm tam začíná stavět bateriový a jiný továrny právě proto, aby aby to podpořilo ekonomiku. A když se podíváme, jestli má něco podobného Evropa, tak ano, Evropa má nějaký plány, ale rozhodně tam ani zdaleka nejsme. Bohužel vlastně Evropa v tomhle tom neuvěřitelně zaspala a začíná to být čím dál víc vidět. Když se podíváme na tenhle ten graf, tak ten nám řekne úplně všechno, proč vlastně jsme tak Evropa v háji a proč vlastně tady vznikají články takhle placený vlastně z ropných společností. Protože když se podíváme, tak v roce 2017 byl vlastně pík těch spalovacích motorů a od té doby už to jenom klesá, jo, celosvětově vlastně jenom klesá ty klesají ty prodeje těch spolovacích motorů. Takže ty dobrý časy pro ty spalovací motory už byly. A teď už jenom vlastně přichází k obměně. Stírače, a upozorňuji, že tohle jsou světové čísla. To nemá s nařízením Evropské unie vůbec nic společného. Doporučil bych, pokud by zajímalo zase hlubší studium, potom, jakým způsobem se připravuje vlastně vůbec změna výroby automobilů, aby právě ty elektromobily byly levnější a velmi pravděpodobně 2027. Nejpozději dojde k změně e, vlastně paradigmatu, že elektromobily začnou být levnější než spalováky. Na pořízení. Jo? Ne, nejenom na používání, to už jsou dneska, ale na pořízení. A tady máme to e, jeden z těch hlavních důvodů, proč se teď píše tolik o té elektromobilitě, že vlastně končí, že tady tam něco skřípe a podobně. Je to proto, že v Německu e, po dlouhý době vlastně zastavili, minulý rok skončily dotace a teď už se jede vlastně bez dotací. A to znamená, že tam e, se jako zpomalil ten růst, ale neznamená to, že se zastavil. Jo? Pořád tam nějaký jako růst je, ale není tak velký, jako byl dřív. E, nicméně, když se podíváme třeba do České republiky, tak tady máme čísla teďkon e, do února. A všimněte si, že Česká republika rostou prodeje i když neběžejí ještě ty dotace, jo, takže zase v tom článku se zmiňuje, že tady chceme dělat dotace, že to je nesmysl, ale všimněte si, že vlastně ten trh se ještě ani nerozjel, ještě tady nejsou ty dotace a stejně to vlastně přeplňujeme. Stejně vlastně se prodává víc než než ten předchozí rok. Evropě dominuje prostě Tesla v prodejích elektromobilů, ale celosvětově si všimněte, že dominuje prodej elektromobilů Tesla a čínská BYD. Evropské automobilky, vlastně i když skombinujeme všechny ty evropské automobilky dohromady, tak nedělají ani polovinu toho, co dělají tyhle ty dvě společnosti, jako je Tesla a BYD. A to jsou ty opravdové problémy. Protože když se podíváme na to, jakým způsobem ta Čína teď utočí, na ten evropský automotiv, tak 9% už v západní Evropě tvoří ty elektromobily z Číny. Jo, tady MG, Polestar, BYD, to jsou ty značky, které tomu dominují. V neposlední řadě taky je důležité se podívat na to, co se uživatelům líbí a co je vlastně úspěšný. A tady máte odpověď, že vlastně celosvětově je nejprodávanější model Y, se stal vlastně v roce 2023 první po strašně dlouhé době sesadil strůnu Toyotu. Takže v tuto tu dobu je vlastně Tesla Model Y nejprodávanější automobil, ne elektromobil, automobil. Co se týká nejprodávanějších elektromobilů celosvětově, tak si všimněte první místo Tesla, druhý místo Tesla, pak je Čína, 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 Čína Německo, Čína. Seste z toho lustru, Donalde! Tohle je ta realita, kterou je potřeba vidět a která hrozí Evropě, pokud nezačneme okamžitě jednat. Strašně důležitý je taky uvědomit si, že hodně je slyšet v Evropě, že bude nás, že nás zachrání země třetího světa a že vlastně budou se prodávat spalováky ještě hodně dlouho v těch zemích třetího světa. Tady je strašně důležité zase si uvědomit, že země třetího světa typicky mají co, mají sluníčko, typicky nemají co, nemají ropu. Takže tyhle ty všechny prvky, které si tady ukazujeme, jak neuvěřitelně sklesá cena nákladů na stavbu fotovoltaiky, neustále se snižují náklady na nákup elektromobilů a podobně, tak to jde úplně v ruku v ruce s tím, že naopak ty země třetího světa začínají být jedny z prvních, který to který to aplikují. A musíme si uvědomit, že v těchto těch zemích dost často překonává vlastně ta mobilita, ta mikromobilita, motorky a podobný. A u nich ty, ty náklady už nejsou tak velký, ten rozdíl vlastně mezi tím nákupem není tak velký, protože nejdražší je ta baterka a už jsou technologie, které umožňují ty baterky vlastně e, vyměňovat. Jo? To znamená, máte motorku, která má takovouhle baterku, která se vyměňuje v takovýchhle systémech na výměnu, takže nemáte problémy, kde to nabíjet, nemáte čas, nemusíte trávit tím nabíjením, vy prostě jenom vyměníte tu baterku a jedete dál. Jo? to je, a nahoře vlastně máte fotovoltaický panely, to zabezpečí ta firma, takže nabíjení vlastně ona si řeší v podstatě zdarma, takže tím pádem se to dá udělat velmi levně. No a Etiopie vlastně ta překvapila celý svět, protože jako první vlastně zakázala spalovací vozy. Právě protože má problémy s importem ropy a podobně. Možná ještě jedna věc důležitá, že se předpokládá, že ten rok 2024 bude rokem příchodu elektromobilů v masovém měřítku do FIREM, což bude právě ten nejdůležitější spouštěč, protože vlastně třeba v České republice 80% lidí nekupuje nový automobily, ale kupuje ojetý automobily právě z flotil nějakých firm. Takže nejpozději za tři roky můžeme čekat i v České republice obrovský navýšení prodejů právě díky tomu sekundárnímu trhu. Tady máme nějaký fakta místo doměnek, zkuste se na to sami podívat, zkuste si prostudovat ty zdroje a sami se zamyslet nad tím, jak se říká okamová břitva, co je vlastně jednodušší. Jestli je jednodušší postavit nějaký obrovský těžební stroj, kterým čerpám nějakou tekutinu ze země, kterou musím dopravit přes půlku země koule, tam ji dodám do nějaký čerpací stanice, kde si pro ní přijede někdo, kdo ji natankuje do svého vozu a tam ji spálí s účinností 30%, zbytek jde jako teplo a odpadní materiál do vesmíru. A nebo je lepší jednou něco vykopat, složit z toho baterii a pak už pouze posílat elektrony, které jsou daleko efektivnější. Efektivita přenosu elektrické energie je v nějakých procentech 90, v 90 se dokáže přesouvat elektrická energie i na obrovské vzdálenosti. Takže pokud zrovna v České republice nesvítí, bude svítit někde jinde, pokud zrovna v České republice nebude foukat, bude foukat někde jinde. A pokud zrovna nesvítí a nefouká, tak na to máme baterie a dlouhý stráně. Tímhle bych to uzavřel. Zajímají mě vaše komentáře, váš pohled na věc a schválně vaše tipy, kdy konečně i v České republice nám dojde, že elektromobily jsou ta správná cesta a začnou se o tom všichni bavit úplně jinak. Děkuji moc za vaši pozornost a. Jestli se video líbilo, nezapomeňte dát like, jestli ještě neodebíráte, tak odebírat a uvidíme se v nějakém dalším videu. Ať vám to proudí.